Já ani nevím, jestli jako je to pravda, co řeknu, ale jako myslím si, že vlastně ateliéry jakoby grafického designu, ať v Brně nebo v Praze, jsou jakoby víc koncepčně řešení, když to my jako po těch dětskách vlastně nechceme úplně grafický design, ale spíš jako přemýšlet jako obrazem. Říkám to správně. No, říkáš to možná ještě líp, jako, než jsem si myslel. No, jako, my se vlastně ani nestydíme za to, že to jakoby řešíme ten obraz jako, a v něm nějaký významy nebo nějaký vysvětlení. Jestli je důležité věci pojmenovávat, tak si myslím, že určitě jo. A možná právě ideálně nějak jako během toho procesu nebo po něm. Proto, a to je vlastně ta situace v té škole. No, přišlo mi, že vlastně jako mě jako baví o těch věcech se bavit. A připadlo mi časem, že vlastně ty lidi, s kterými já se o tom bavím, to baví taky. Já jsem se našel ani s žádnou představou nějaké funkčnosti, takže pro mě to spíš bylo, jako, že jsem otevřel dveře a už to vlastně nějak fungovalo. A fungovalo to naštěstí pro nás pro oba vlastně nadmíru dobře, nebo nad moje očekávání. A tak já myslím, že to taky závisí, jak jsi říkal na začátku, ta Linda tě oslovila, nebo vás jako Animate, z nějakého důvodu, že ona tady něco dělala a měla pocit, že kdo by to mohl dál vlastně převzít v podobném duchu, ale klidně trošku jinak, ale vlastně tak, aby mu to bylo vlastní. Ale právě, že to je taková trochu záhada, protože ta Linda je vlastně jako hodně koncepční jakoby člověk. A já myslím, že ona to vlastně udělala tak, že si uvědomovala, že je potřeba asi trochu něco změnit jakoby v tom jejím přístupu. A myslím si, že našla jakoby, nebo snažila se najít to, co by to mohlo být, a to jsem byl vlastně já s Jirkou. Každý po nějakém jako čase pozná, co je jako jeho úloha. Může být klidně introvert. Tak funguje spousta studií. Jako rozhodně víc asi řešíme třeba ten ročník. Jako asi nelze říct, že řešíme celý kolektiv. Snaží se fakt jako být funkční celé. Jako plný individualit, ale vlastně jako fungující i s náma, i sami se sebou, aby prostě fungovali. No. Tím se ty lidi učí jako nejvíc a posouvají se navzájem, nebo prostě se ovlivňují navzájem, jsou pro sebe podnětní. Ty možná to budeš vidět jinak, ale já ani nevidím, nebo necítím, že bychom tady chtěli vychovávat grafické designéry. To proč jsme sem šli. Jedna z těch motivací bylo, že ten ateliér se nemenoval ateliér grafického designu, ale měl se text, forma, funkce. My to cítíme tak, že jsme na umělecké škole. My jsme právě se jako hodně spokojeni vlastně s tím, že jsme sem nastoupili a spousta lidí vlastně fakt jako vykvetla. Za ten rok prostě se v nich objevily takové jakoby ty věci, které vlastně chtěli dělat. Cítili se skřipnutí možná tím pojmem toho grafického designu a nedělali to. Že když někdo vlastně donese něco, co je odsouzení hodný v jiném ateliéru, tak pro nás to jako může být úplně jako nebo v ateliéru grafického designu. No, nebo nejvíc top věc. To vlastně jakoby, jako zůstává to ve mně. No. Jo, mě třeba inspiruje nějaký postoje a reakce těch lidí, na kterých se já uvědomuji třeba svoje nějaké reakce a postoje. To asi dělají všichni nakonec, ve všech ateliérech se vlastně spíš snaží naučit lidi vlastně myslet. Vlastně se lidi změnili díky tomu, že jsme tady, ale spíš tím směrem ne, že by se názorově nebo myšlenkově nějak přibližovali nebo připodobňovali nám, ale spíš, že opravdu dostali nějaký prostor se přiblížit sobě, jak jste říkali, jako rozkvíst vlastně po svým. Tak nechceme úplně samorosty. Aby rostli sami. Jako rostou sami, že jo? Ale jako je dobrý si o tom jako povyprávět. No, to je to pojmenovávání. Myslím, že to je dobrý, aby když oni někam rostou, tak aby jsme si o tom jako, aby jsme si to pojmenovávali. To pak je důležitý pro ně, aby věděli, kam rostou, jestli tam chtějí růst. Já mám jeden názor ten, že graphic designer v první řadě musí být inteligentní člověk. A inteligenci nemůžu naučit. Grafický design je, člověk musí mít ohromnou vizi a nesmí se nikdy zastavit. A člověk by neměl ani stárnout, víte. To je na tom to nejzajímavější, že se doba kolem nás mění a ten grafický designer musí reagovat na tu dobu, na ty podměty, co jsou kolem něj. Je to čím dál víc, skutečně mi věřte, o procesu myšlení, o pochopení podstaty problému a čím ten grafik designer může přijít, jak i pomoc ty problémy řešit tím, že se k tomu vyjádří, anebo jakýma mechanismama vlastně může sám na sobě nebo na to okolí působit tak, aby dokázal něco změnit nebo něco posunout. Takový to lacený mně se líbí nebo nelíbí, to je strašně povrchní. Ten grafik designer je nesmírně zodpovědná oblast. Za prvé, to, co dělá, tak svým způsobem má přímý vliv i tou estetikou a už kdybych i opomněl ten obsah, bych řekl na sociálně společenský vnímání. Protože ta harmonizace toho prostředí ovlivňuje i to chování těch lidí. A to si spousta lidí neuvědomuje, ale ani těch studentů, že to je ohromný potenciál, co vlastně někomu předávají. A bohužel ta intelektuální složka, která je vlastně nadstavbou
toho systému celého, ta je u nás docela nesmírně opomíjená. Musíte vždycky přijít s něčím úplně novým a nemůžete se opakovat. Já to beru jako nějaký proces poznání, protože já poznávám s těma studentama něco společně. To není jenom předávání, ale je to i z druhé strany obohacování a je to vzájemné ovlivňování. Rozhodně chci, aby se lidi měli snahu aspoň slušně vyjádřit a musím z nich cítit ohromně silnou motivaci. Prostě to je intuice, kterou vlastně potom nějak nalézám nebo cítím. Je hodně důležitý, když v jaký tvorbě aspoň v prvním počátku funguje něco, co by se mohli nazvat emocí. Takže ta analýza s tímhletím jenom bez druhého nemůže existovat. Ale to neznamená, že když začnu se stavět na nohy v 5 měsících, že budu olympijský vítěz běhu, jo. A takhle je to v naší oblasti taky. Někdo se zastaví ve vývoji, a když se zastaví ve vývoji a bude chytrej a bude hledat další motivace, aby nějak ožil, tak se dá dohromady. Nejhorší je, když si myslí, že je mistr světa, jo. Že do té doby hodně lidi učili zásluhy. A já jsem věděl, že ani takový zásluhy nemáme, ale spíš jsem měl pocit, že vím, jak učit. Že jsem se zajímal o to učení jako takový. A to jsem jako poznal potom jako na umprunce. Docela mě bavili ten organismus toho, že ti lidi za sebou jako stojí a ví, proč tam jsou a ten vedoucí ví, proč jim ty věci říká a vzniká něco vlastně hodně neoborového. Jsem cítil nějaký komunitní pocit a vznikaly díky tomu silné věci a přitahovalo to silný lidi. Musí tě to jako bavit, že když ti byla komunikace s lidmi nepříjemná, tak si myslím, že bys byl trochu jako tragický jako vedoucí atelier. Tak vlastně ani ve kouzovkách nevěřím, že vezmi studenty na základě jenom jedných přijímaček. Jako. Ty studenty si musíš si připravovat na tu roli to, že jsi v postředních školách, baví se s lidma. Tím si hledáš nějaký vlastně jako lidi, kteří jsou jakoby kompatibilní s tou filozofií toho ateliéru vlastně. Pro mě je vlastně jako důležitý, aby to byli velmi silně motivovaní lidi, kteří jsou pracovití, aby byli jakoby ambiciozní, měli chuť pracovat. Ta základní cesta by mohla skončit tím, že si někdo najal, ty si tu věc vymyslel, prodal jsi mu ji, vyfakturoval jsi ji a tím by to končilo. A myslím, že tě to tím končit jako nemá, že se mají tomu lidi vyjadřovat, proč to řešení je takový a proč není jiný. Každý ateliér v Čechách věřím, že má 5-6 velmi šikovných lidí. Ale pak je tam nějakých 15, kteří tam tak divně jako chodějí. Kdyby se s nima nechtěl o ničem bavit, oni s tebou taky, vlastně to moc nezajímá. A já chci, aby jsme, nás nebylo 25, aby nás bylo třeba fakt 15. Myslím si, že designer by měl mít něco jako charakter. Čímž jako porušujeme nějakou jako trochu premisu, že to je jako služebník jenom, který vlastně jako plní nějaký úkol. Nesnáším jako bezpohlavnost vlastně. No. Už jako z principu jako nějakého morálního to pro mě trochu postižený, takový to, jako, že vlastně se snažíš jako víc jako vstříc všem, aby byl jako furt dobrý, což už je jako nemoc. Charakterem myslím to, že dokáže věci odmítnout, to, že dokáže mít velmi silný názor, to, že dokáže věc třeba i změnit, nebo že dokáže přenastavit zadání, nebo se pokusí o to přenastavit zadání, že je aktivní, intenzivní, tu věc miluje a tím ji jako i posouvá dál. Se dokáže postavit za svůj názor, nebo že si dokáže nastudovat nějaký věci, dokáže se kriticky vyjádřit k těm věcem. Že není pouze pasivní v nějakým jako profesním okruhu, kde si říká, jako já nevím, jestli třeba řezníci mezi sebou mají sympozi a řeší, jako či klobásy jsou lepší. A tím vzniká nějaký pojem jakoby scény nebo něco, co se děje ve volném umění. Nebo chci, aby tak jak já, že by šli do toho lidi jako čelem, že vlastně jako, že se třeba nebojí říct, že jsou dobrý. Jako chtěl bych, aby designéři měli charakter a aby si pomáhali mezi sebou. Mám pocit, že máme jako velmi intenzivní a takový jako hodně praktický jako konzultace v něčem. Že mě samotný bavili jako ateliéry, nejde tě učit jenom něco jakoby hledat. Víš, jako, že říkáš nějaký jako nevyřčený, jako že to jsou ty různý aspekty a myslím si, že vlastně to může být pro ty lidi zajímavé. Že možná tam nejsou ty tabu a že vlastně jako trávíš jako nějaký chvilku čas s člověkem, kdy si řekneš, vlastně to nebyla taková jako čelamáda, jakože vlastně úplně nevím, co si o tom myslet. Já vím úplně naprosto přesně, co si o tom myslet vlastně. Je to strašně subjektivní, ale vlastně trávíš čas v prostoru, kde padá jednoznačný názor. Funkcí jako grafického designera informace
vlastně vždycky musí jakoby se třídit v tom ohromném množství, kterým je, tak je nějakým způsobem nasměrovat. Jo? Takže i ta výuka tak je pořád jako o těch elementech. Bod, linie, plocha, prostor. Elementy, z kterého se skládají vlastně ty informační kouře. V podstatě se snažím vybírat ty lidi, aby byli připravení trochu před tím. Jo? Prvotní ten moment je, že se snažím jako rozpoznat, jestli v tom člověku je nějaký talent. To znamená, že dát mu jako příležitost. Jo? Pořád procházejí zkouškovým obdobím, který má i ty tradiční momenty rukodělného zpracování nějakého grafického projevu. Mě jde o to a pořád dbát na to, že se musím připravit jako od těch základů. Hlavní ten způsob je o tom zůstat otevřený a vnímat okolí a co se děje. Jo? Protože jinak zatím teď ta výuka víceméně probíhá o tom, naučte se ovládat vlastně nějaký programy, nějaký software, který fungují prostě v té praxi a máte to vlastně jako katalog věcí, že vybíráte a skládáte, kompilujete dohromady, jo, a nic se netvoří. Určitý takový nedostatek právě i s těma technologiema, že to je hodně unifikované. To znamená, že nezůstává tam zatím jako nějaké přesvědčení o té práci a o té funkci, která je daná. V hodně případech je to, že jdou do té školy, že vlastně je to furt ještě jako takový nejlepší způsob přebývání a trochu nezodpovědné, jako jak si do budoucnosti nebo něco dál. To, co je nejtěžší, jako vybírat ty studenty, je poznat skutečně ten talent. Jako, jo? Protože ten talent jako v tom výsledku je jenom jedna část. To musí být prostě pracovitost, píle a tak dále. To, co jsem měl vždycky největší strach jako z pedagogického působení, abych toho člověka nezlomil. Já ho nechci vytvořit k obrazu svému. Já ho chci, ať on si vytvoří obraz. Je to dialog, který vedu s těma studentami. Něco ve mně je, co má nějaký smysl a vaším úkolem je to ze mě vytáhnout. Já vám to sám od sebe neřeknu. Já hledám na nich jako jejich lidský vlastnosti, které vedou k tomu, jestli by v podstatě vykonávali i práci, která vlastně není lehká. Přeju si to, aby v tom kolektivu nebyl nějaký rušivý element. To, co jako je rozhodující v tom studiu, je prostě ten zápal. Víc ty lidi jako i v tom smyslu, jako v té svobodě a v tom respektu právě k zákonitosti nějaký, která funguje potom v určitých pravidlech, aby něco fungovalo, tak tam jsou ty zákonitosti, které musím respektovat. Jo? I když pravidlo tvorba je porušování pravidel, co takový, jo? Pravá. Ale jak můžu porušit pravidlo, když ho neznám? Dobrý grafický design by se vždycky měl nějakým způsobem zabývat s tím, co vlastně dělá. Nemělo by to být kšeft za každou cenu, měl by dělat věci, které ho zajímají a se kterýma souhlasí. Myslím, že by prostě měl věřit tomu, co dělá. Je pro mě hrozně důležitý, jak ty lidi přemýšlejí a je pro mě hrozně důležitá svoboda jednotlivce. Nemělo by to být to přednášení toho, tady je ta pravda a nikde jinde není. Myslím, že pro mě je vlastně hrozně důležitý se jako dobrat k tomu, jestli ten člověk to, že ho to zajímá, jenom hraje, nebo jestli je to pravda. S ním můžu prostě komunikovat a můžeme se někam dostat společně. Já jdu spíš po tom zájmu, protože si myslím, že když je někdo opravdu zapálený, chce to dělat, dá tomu ten čas, tak když něco nezvládá, tak to vymyslí jinak a na konci prostě bude vždycky lepší než ten, který bude prostě génus od přírody a nebude na sobě pracovat. Přineste úplně všechno, i to, co vám lidi vymlouvají. Pokud máte pocit, že je to dobrý, tak to přineste, protože patří to do vaší osobnosti. A dopředu se nesnažím nikoho nijak uzavřít. Pak mi to najednou začalo strašně s těma lidma bavit a vlastně po určitý době jsem zjistil, že jsou to takový jako myšlenkový lázně. Jako ten grafik se musí hrozně snažit, aby udělal jenom část toho, co si vymyslel na začátku. A teď se vás snaží prostě někam zahnat do kouta. No a tady ve škole je to obráceně. Tady vlastně se snažíme o tu svobodu, řekneme si prostě dobře, tak tady v tuhle chvíli děláme nějakou věc, která má smysl. My se snažíme dělat pro nějaké neziskovky a nějaké věci, které jsou, na které nejsou peníze.
tak aby to mělo smysl, aby to nebyla vyloženě ta akademická věc, která skončí v tom šupleti. Mně se na tom učení vlastně líbí ta obrovská svoboda toho přemýšlení a myslím si, že i kdyby absolvent toho ateliéru potom už tuhle svobodu nikdy nezažil nebo nějakým způsobem jako mu i měl pocit na konci, že mu k ničemu nebyla, tak mu stejně byla. Myslím si, že mu stejně jako v tom životě pomůže v tom, že prostě se nějakým způsobem sformuje jinak a každý by měl být profesionál něčeho. A tady se nerespektuje ta profese, to grafika. Učení je profese stejně jako cokoliv jiného. A některý lidi by prostě učit neměli. Ve chvíli, kdy jako učí designer, tak prostě musí určitý množství práce obětovat tomu učení. Pokud to neudělá, tak si myslím, že nemůže být dobrý učitel. Jo. Jako je dobrý je mít na workshop, ale jako na stálý vedení ateliéru si myslím, že někdy je ta hvězda na závadu. Grafický design je v podstatě full-time zaměstnání. A nemyslím si, že je to špatně, ale že bude zavřený někde mezi grafikama a nebude ho zajímat, co je okolo, tak to si myslím, že dřív nebo později jako vlastně mu dojde dech nebo nedokáže dělat věci pro normální lidi, protože vlastně nebude vědět, jak vypadají. Já myslím, že ten ateliér je skvělý přesně v tom, že se tady ty lidi, že každý je jiný a my je nelámem, aby byli každý jako tak, jak chceme. Co naivně třeba vyžaduje těch lidí a co se snažíme vlastně nějak rozkrýt těch přijímaček, že nějak okupují nějaký vlastní svět ty lidi, jo? Že jsou něčím vybavení už vlastně, že ty lidi jsou nějakým způsobem zralí, jo? Už jim jako ten mozek se vykreslil prostě a jako ví na jaký jsou třeba cestě. Nás sám je taky srandovní, že ty tam můžeš jako tak nějak běhat a něco pofackovávat, ale vlastně je to o vás hlavně, že, jako, že vlastně vy si tam děláte ten ateliér. Přijde mi to, že to jsou taky ty jako zase strašně násilné vlastně změny, ale samozřejmě ty lidi si to vymýšlejí, my nedáme žádný úkol, jako, že takhle musí být vědcem. Jo? Takže k tomu nějaký vztah samozřejmě najdou. Ale zároveň vždycky to končí nějakým jako zase jako vizuálním výstupem, jo? Že když to vypadá jako háji, tak to když prostě projdou, tak na konci je produkt vlastně, který má normální výstup, který kdyby se zadal udělej to a to na zelený papír, tak je to jednodušší. Ale to, co se stane po cestě, je vlastně strašně důležité. Že to donutí vlastně i v té škole si někoho najít, nebo z jiného oboru si někoho najít, takže dost často tam ty lidi přitáhnou zase další nový lidi třeba, jo? A vznikají nějaký jako takový ty věci, které nenaplánuješ. Já tam třeba minimálně třeba 5 lidí jako za tady chci, aby se to účastnili vlastně těch zkoušek, protože mají nějakou zkušenost, mají nějaké souvislosti a hodně se o tom fakt bavím, protože ten je vlastně nejklíčovější okamžik toho ateliéru. A samozřejmě jsem očekával, že v okamžiku, když se vybereš lidi, kteří mají svůj nějaký svět, jsou prostě už programově jako konfliktní, protože nemají problémy, jako, nebo naopak mají problém s osobnostma a potom se to ukáže velmi rychle vlastně, že ty názory se úplně jako rozlišujou, tak ty nejvíc jako problémy jsou nejšikovnější. No. Jsem vždycky, a to je v tom malém festivalu, jako hledal nějaký jako silný lidi, to je strašný slovo prostě úplně, ale fakt to má znamenat jako silný v kramflecích v tom, že mají nějaký svůj názor, že mají nějakou tunu vědomostí prostě, jo, jako předpoklad vůbec jako nastartovat něco a že mají chuť něco jako měnit nebo jako zkoušet. Nebo. A silný člověk fakt to není jako jenom, že má 120 kg jako Zdeněk Vlasnica, ale že fakt se to dá jako takový ten soubojíček jo, názorový a tak a to vlastně zní strašně banálně, ale je to hrozně důležitý. Myslím si, že prostě tomu pomáhá právě ten způsob těch různých téměř jako donucovacích modelů vlastně toho zkoušení se překročit nějakou hranici a vyzkoušet jiný obor třeba nebo něco úplně jiného. Se to snažím jako brát tak jako amatérsky, aby to pořád stahovalo na ten reálný vlastně obor, kterým to má končit. Jo? Že to není jako tak, aby se primárně někdo otevřel a zmizel. Na druhou stranu, když se najednou jako ztratí někdo takhle silný a dobrý a bude dělat muziku, tak ať dělá. To jako vypadá, že to je nějaká úmrtnost, jo? Ale jako mám přijde, že vlastně mnohdy daleko víc se jako ten člověk najde sám. Takový 30 na to úplnou, že to je strašně dlouhá 6 roku, jo, to je strašně dlouhý, že? Že ty lidi očekávají, že něco děje a ono se to neděje, pokud to ty lidi neudělají sami. Ta atmosféra nebo ty lidský vztahy a to, že někdo něco dělá, ještě se nepřetaví automaticky do té práce. Mně to přijde, že proměnou tohohle oboru je jenom nějaká, nebo jenom, je otevřeno. Ale třeba mám hrozně rád, vlastně, když se věci jako dokončují, jako obecně. Jo? Jako, že třeba mám rád, když se věci dělají poměrně rychle, až se dokončí. Jo? A to je vlastně to je v tom škole je to dost podobné. Co mě fakt škoda vlastně neříct, jako jasně, byl jsem takovou dobu tam a tam, a znamená toto a to vlastně. A tam je právě to suplování toho, že ty nevystoupíš sama ze sebe a nestaneš se někým jiným, ale prostě, že nabízíš těm lidem v rámci toho semestru a dalších třeba 5-6 lidí, kteří vlastně otevřou nějaký jiný svět. Přijde vlastně to je to právě, co třeba dřív vlastně nebylo, že fakt byl člověk, který tam byl 30 roků, stále jako na tom piedestalu. Já myslím, že to je možná i s výběrem těch lidí, kteří tam bereme, vlastně taková touha jako naopak se vymezit učí babákovi, jo. A že to je vlastně jediná správná cesta. Jo.
Všichni nakonec skončí, ti, co jako inklinují k těm volnějším uměleckým projevům, tak a dokonce jsou z jiných ateliérů, tak končí v nějakých agenturách, nějakých reklamkách a živí se grafickým designem, i když to lidi dělat nechtěli, protože se cítili jako velcí umělci. Ta škola je trochu skleník, co se měl vykládat. Takže to, že oni opustí tu fakultu na ten semestr, na ten rok, tak jdou sice do jiného skleníku, ale on při tom návratu jim otevírá daleko větší jako názorový prostor. Grafik může dělat tisíc jiných věcí, ale to, taková ta touha, když mu vydrží aspoň těch 10 let, tak pak je to fajn. Jako ideální podoba grafického designera existuje, taková ta moje. Ten člověk by měl mít za talent. Mluvit srozumitelně, čistě, s velmi širokou paletou argumentačních pojmů. V podstatě hodně vzdělaný, nemyslím jenom dějiny umění a dějiny oboru, ale hodně sečtělý, měl by hodně číst. Ten člověk by měl být předem, jako myšlenkově vyladěný, tak, aby nebyl předpojatý. Ale introvert, není to prostě pro introverty, jo? To moc není tenhle obor. Když se člověk naladěný není, tak vám to taky jako splní, to by to nesplnil. A necítí se úplně dobře. Živý člověk ve smyslu otevřený všemu a na druhé straně nesmírně pečlivě si pěstovat ten svůj vlastně názor. Šanci mají ti, co jsou takový, jak to, řekl, jsou zažraní do toho, jo? Že si nedají pokoj ani v noci. Takový, co bez toho fakt nemůžou být. Jaký bude grafický design za 10 let? To nikdo neví, ale grafik to musí tušit, protože už teď vlastně grafický design je pojem, který vůbec neobsahuje pojmově to, co to všechno už dneska obnáší. Už je to spíš design nějaké komunikace jako základu, ten interakce a to, že to je vizuální design, to je jakýsi doplněk, ale už to není jenom grafický design, to je málo, grafika je málo dneska. Že umělecké školy je sice hodně, ale talentovaných lidí je pořád stejně málo. Když někdo takhle šikovně uvažuje v takových jakýsi příbězích, no jakýchsi, až abych řekl scénářích, to je ten správný člověk. Ta vysoká škola je opravdu nadstavba pro jiný typ lidí, jo, kteří vidí v tom oboru a v té profesi jiný poslání, než jenom tím, že ráno půjdu do studia, tam mě řekne architekt, co mám dělat, já to udělám, jdu domů a jsem šťastný. A já chápu, že ty děcka chtějí komunikovat s těma mladýma dětskama o těch svých věcech, nejenom sem. Ty lidi, co se v tom grafickém designu opravdu jsou dobří, tak jsou tak vytížení, že vám to dělat nebudou. A nemůžete jít na půl úvazek grafik, jako někde, jako naplno, ale jenom na půl úvazek, a tak jako naplno a zároveň na půl úvazek být kantorem. Problém není v tom, kdy odejít, problém je, že nemám komu to předat. No. A nechtěl jsem dělat vlastně jenom pokračovat vlastně v té podobné práci jako předtím. Tak mi přišlo vlastně zajímavý vstoupit i do prostoru, který jsem úplně jako neznal. Byl jsem jako velmi zvědavý, co vlastně to bude znamenat jako pro mě, s jakýma lidma se setkám. Přišlo mi to jako zajímavá výzva, že se setkám s novýma přístupama, názorama, ale chtěl jsem do jisté míry i reagovat na to, jakým způsobem byl ateliér Papírkniha vedený. Byl pro mě vedený příliš jako sevřeně a rigidně a já jsem ten ateliér chtěl hodně otevřít, jak tematicky, tak i přístupem pedagoga ke studentům. Tam máš samozřejmě jako velice omezený čas na to ty lidi nějak detailně poznat u přijímaček. Ale vybíráme si takový lidi, kteří mají v sobě určitou energii, určitou sílu jít si za svým. A vlastně nemusí to být úplně přímo extra super zájem jenom o grafický design. Je to zároveň soubor nějakých zájmů, který ten člověk třeba má a my skrz ně dokážeme poznat, jakým způsobem se vyvíjel, možná bude vyvíjet, přemýšlí v tuto chvíli, aby ten ateliér fungoval jako kolektiv, který se nějakým způsobem potom při těch konzultacích doplňuje, vyzývá k debatám, dotazům, tak to je potřeba, aby ty lidi byli prostě různorodní. Nemusí to být ještě nutně spojený s nějakým umem, co se týče si to můžeme říkat talent k kreslení, výtvarnému projevu. To je něco, co vlastně ne úplně třeba hledáme, protože v grafickém designu a v spoustu jiných výtvarných oborů to není určitě to, co je to stěžení, co člověk musí mít. My se snažíme dotýkat těch témat jako většiny, možná, které se dají zahrnout v grafický design ještě a navíc
se snažíme trošku simulovat takovou jako výuku, která by tady měla být ještě k tomu ateliéru předmětů, písmo, možná web design, nějaké další oblasti, které se tady nevyučují, bohužel. Logicky ten způsob našeho přemýšlení a uvažování o grafickém designu vychází samozřejmě nějak z toho, jak pracujeme v našem profesionálním životě. Cíleně se snažíme nedělat náš otisk jako do studentů samozřejmě. Je to v určitý jako asi otevřenosti přístupu, který se snažíme po celou tu dobu, co tu jsme, nějak provozovat. Prostě tak jako pořád hledáš nějaký balans.